Dnes je pro mě černý nejsmutnější ráno. Dopis dostal jsem černě ozdobený. Nevím ještě, co je tam uvnitř napsáno. Když ho vidím, oči mám zarosený. Tak tu sedím, v ruce mám tak smutný psaní. Máma píše, že si dádu pán Bůh vzal. Je teď sama, doma nemá nikde stání. Ale prý se zase domů podívá. Kdyby šel hned nejrychlejší koně sedla, thank you for watching.